ještě natočím, jak tady máme spolu nádobí. Špinavý hrnec. Špinavý hrnec. Odmijeme. No. To je vlastně tak to, ne? Každý pomáhá jak můžu. Ale. Čau. Nezajímavé. Tady se bude asi pátrání, ne? Tady se bude jít na pořádce? Tady se bude jít dlouho. No, je to dneska nekonečný boj. No, to je hodin, ne? Ne. Nemá osu. Máš měnit čas? V noci se měnil čas, takže o hodinu méně. To je to. To je to.